Tak tady odsaď jsem přijel, zaparkováno a tady už musím po schodech do takového malého přístavu a při moři na pláž. Tak jak jsem se rozhodoval, jestli jec nebo nejec, tak jsem rád, že jsem jel. Není škoda, že se mnou nechce vzít čumák. Mohla si to užívat se mnou. O pěkný lenky, ohled opět směr Ters. A já jdu tam tím směrem. Mordě to jsou vlny dneska. Tak už jsem v takovém malém portu. A já musím stále při moři. A já natočím tady tu stavbu. Nevím, co to je. Oceánografie. Sídlo oceánografie. Tak a tuto stezkou jdu na nudy pláž. To je džungle. Tady bych na kolečku věc nemohl. Kdybych si ho vzal. Cesta po kamenech. Koukám, že tamhle i někdo stanuje. Fíky. Tady si na to dám fíky. No a má to tu zadarmo. A těch fíků tady. A jaký jsou dobrý. Cek tady je, tady jsou vždycky občerstvím. Tak a tady začíná nudy FKK. A jsou tam nějaký nudisti, tak je to dobrý. Vypínám video.